Příjemný den vám přeji Michal Půr a Martin Kovář. Naším druhým hostem je stávající ministryně financí, jedna z volebních lídrin hnutí ANO 2011, Alena Schillerová. Paní ministryně, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A my děkujeme, že jste si udělali čas na naše posluchače a diváky. Začneme osobně. Proč vy osobně jdete do voleb a co od sebe očekáváte v kampani a ve volbách? S čím budete spokojená? Jak by to podle vás mělo dopadnout? Tak to je, po mně chcete příliš moc věštění, ale ta odpověď je jednoduchá. Já jsem téměř 4 roky strávila ve vysoké exekutivní funkci, předtím jsem byla náměstkyně ministra financí, teď téměř 4 roky jsem ministryní financí, asi 2 roky vicepremiérkou. A když jste v takové vysoké exekutivní funkci, tak máte dvě možnosti. Buď z té politiky odejít, nebo pro mě byly dvě možnosti, a nebo si říct o důvěru voličů. Takže já jsem se rozhodla i tou druhou cestou. Dokázala jste si někdy představit, že to takhle skončí? Protože přece jenom z finanční správy do politiky je cesta daleká. A když jste vstupovala na ministerstvo, tak jste asi úplně nepočítala s tím, že jednou se objevíte na kandidáce. Vůbec nic z toho nebylo v mých plánech, ani cílech, ani snech. To bylo prostě, já už jsem to vysvětlovala několikrát, já jsem prostě pracovala 25 let ve finanční správě, pak jsem v určité fázi dostala nabídku na generální finanční ředitelství, chtěla jsem se vrátit, pak mě přemluvili, abych se přihlásila na výběrové řízení podle zákona o státní službě na náměstkyni. To jsem vyhrála z 5 kandidátů, vybral si tehdy Andrej Babiš mě a tak to celé začalo. No. Takže to nebyl žádný můj cíl, já jsem právník a byla jsem úředník specializující se na finanční právo. Určitě jste někdy litovala. Nebo aspoň každý, kdo byl v takové funkci, tak říká, že někdy toho skutečně litoval. Ne, já jsem nikdy ničeho v životě nelitovala, já mám takovou povahu. Všechno, když se zpětně podívám, jsem dělala hrozně ráda s velkým nadšením. Všechno mě bavilo, včetně toho, to, co teď dělám. Samozřejmě ta práce současná se ličí tím, že je tam velký tlak mediální. Navíc prostě byli jsme v těžké době krizové, nebo ještě jsme, takže to všechno se samozřejmě násobí, ale pak si vyzkoušíte, jestli na to vůbec máte, no. Díky této krizi. Vy jste tu otázku otevřela sama. To bude asi možná největší téma voleb, bude to hospodaření nebo ta ekonomická situace, ať už jde o hospodaření státu, anebo možná ještě víc o peněženku lidí, když to tak vezmu. Trošku možná nepříjemný dotaz, jak se vyrovnáváte s tím, že to zadlužení státu vzrostlo vlastně rekordně, ať byla krize, či nebyla. Není to vlastně něco, co jste si nedokázala představit? Tak nejdřív lidsky, a pak vám to zasadím do čísel. Já samozřejmě budu konfrontovaná vždycky už s tím, že budu ministryně financí, která historicky bude spojena s největšími schodky v historii naší země. To je prostě bez diskuze. A já řeknu to, co jsem už řekla, já s tím umím žít. Já bych naopak neuměla žít s tím, že jsme těm lidem nepomohli, že jsme prostě nikomu nic nedali. To tady také bylo. Ta zkušenost tady byla také u té minulé krize, že se nikomu nic nedalo. A ta ekonomika naopak vzalo a ta ekonomika nakonec tím utrpěla ještě mnohem víc. Takže necháme historii, aby rozsoudila i ten přístup náš nebo můj. Takže to je první ten lidský přístup. A co se týče čísel, víte, když hnutí ANO, když už teda bychom to dali do těch politických konsekvencí, přebíralo v roce 2014 Andrej Babiš jako ministr finance, tak to zadlužení bylo mnohem vyšší než teď, když budu končit já jako ministryně financí. I tehdy s tímto obdržím schudkem přepočtu na HDP, to zadlužení prostě bude nižší. A přitom jsme 550 miliard dali teď 31.7. do ekonomiky, o 510 miliard jsme snížili daně, extrémně jsme dali peněz do zdravotnictví, do školství a tak dále. Čili dali jsme obrovské množství peněz a ještě končíme s o něco nižším dluhem přepočtu na HDP, takže já prostě i ekonomicky si to umím obhájit. Teď kandidujete do voleb jako lídrině. Máte ambici být znovu ministryně financí od druhé poloviny října, nebo až se ustaví nová vláda? Tak uvidíme, jak dopadnou volby. Já mám teď hlavně ambici dokončit tento mandát svůj důstojně, dokončit rozpočet. Poslala jsem ho na vládu, musí ho vláda ještě schválit. Takže to je teď moje nejbližší ambice. Pak mám ambici uspět ve volbách, to znamená vyhrát v tom Jihomoravském kraji.
prostě, takže to jsou moje nejbližší ambice, pak uvidíme, jak rozdají voliči karty, jak prostě dopadnou volby a pokud bych dostala nabídku, je tam příliš mnoho pokud, vidíte, ale neuteču vám z otázky, pokud bych dostala nabídku pokračovat té příští vládě, být ministryní financí, taky přijmu, ne proto, že bych si neuměla představit, že nebudu dělat nic jiného, to určitě bych si uměla, ale proto, abych naopak dokázala ty veřejné finance podle svého plánu konsolidačního vyvést této krize. Volební interview Rádia Z a webu info.cz. Hostem volebního interview Rádia Z a webu info.cz je kandidátka nebo lídrině, chcete-li hnutí ANO 2011, stávající ministryně financí Alena Schillerová. Když na to navážu, na tu Martinovu otázku, dá se asi očekávat, že sestavování té vlády nebude úplně jednoduché. Máme více poměrný volební systém, takže je pravděpodobnost patu zase o něco vyšší, přestože jsme ho viděli několikrát v uplynulých letech. Jste připravená na to, že za rok touhle dobou vlastně můžete sedět pořád ve stejné vládě? Připravená jsem na všechno. Absolutně na všechno, to znamená na jakoukoliv alternativu, kterou mohou ty volby parlamentní teď v říjnu přinést. Vždycky, ať budu kdekoliv, tak budu hájit naše zájmy, zájmy našich lidí, to prostě jsem dělala já celý svůj život. Jsem pracovala ve veřejné službě a vnímám svou práci celý svůj život jako veřejnou službu. Já narážím na to, že tím, kdo o tom bude do značné míry rozhodovat, je prezident Miloš Zeman. Ano. A prezident Miloš Zeman zároveň je člověk, který do značné míry teď rozhoduje o rozpočtu na příští rok, který vy jste navrhla, a on chce nějaké úpravy. Mě by vlastně zajímalo, jak ta komunikace mezi vámi probíhá. Řekl vám své výhry. Velmi dobře. Já tam pravidelně chodím konzultovat s ním jak rozpočet, tak různé daňové otázky klíčové. On se o to vždycky velmi zajímal. A teď vlastně, ono to trošku bylo nedorozumění. My jsme byli na expertním týmu i s premiérem a ten expertní tým byl načasován tak, že vlastně podklady, které jsem poskytla expertním týmu prezidenta republiky, se týkaly rozpočtu, který vláda, tomu předběžnému rozpočtu, který vláda schválila v červnu a který samozřejmě vycházel z možností a z predikce a z daňových příjmů odhadnutých v dubnu letošního roku. Nicméně, my jsme někde úplně dneska jinde. My jsme dneska jinde v tom směru, že máme novou predikci, nový ohrad příjmů. Extrémně jsem v tom rozpočtu navýšila investice. Takže já to zkrátím. Já jsem objednaná příští týden panu prezidentovi a přijdu mu představit vlastně rozpočet, který jsem poslala na vládu teď, který jsem posílala minulý týden, kde si myslím, který je extrémně proinvestiční, vůbec je to v novodobé historii nejvyšší částka, 218 miliard, kterou navrhuji na proinvestování a všechny ty priority rozpočtu i úspory, které tam dělám, i že nenavrhuji navyšování platů, kromě učitelů a tak dále, to všechno s ním jdu probrat a představit mu tento rozpočet a uvidím, co na něho. Já věřím, že prostě celá řada těch připomínek, které měl tomu prvního, je teď, doufám, vyřešena. Vy mluvíte o investicích, když se u toho zastavíme. Já, než jsme šli na tento rozhovor, tak expert koalice Spolu Jan Skopeček říká, že tam je méně peněz na investice, než v tom loňském roce. Říká, že to bylo 94,4 miliardy korun. Teď je to 84,21 miliardy korun. Nejsou ty peníze, o kterých vy mluvíte, že jsou rekordní. Není to vlastně díky tomu, že zároveň začne fungovat takzvaný národní plán obnovy a Evropská unie sem ale to začne je, hrnout peníze. Je to trošku náhoda. Není to náhoda. To je běžná situace, která v tom rozpočtu je. Přece podstatný je ten balík, jaký dáme do rozpočtu. A já bych nechtěla připomínat koalici Spolu jejich investiční rozpočty. To si pak uděláme v nějaké debatě, kde budou sedět proti mně, které mimochodem zůstaly i na papíře. My jsme loni, já jsem teď zrovna jedu z konference pro starosty obcí, a mě pozvali, byla to moc příjemná konference, kde jsem prezentovala na tvrdých číslech. Ukazovala jsem, protože samozřejmě já mám vždycky graf plánovaných investic a vedle toho mám sloupec proinvestovaných peněz. A třeba v roce 2020, který byl tak extrémně důležitý, my jsme jenom o pár korun vlastně neproinvestovali ten plán, asi já nevím, od nějaké 2-3 miliardy, prostě úplně směšná částka. To znamená, ty naše investice naopak nezůstávají na papíře. Jsou připravené, jsou v databázi a v zásobníku a prostě jenom potřebují peníze. A
to, že dostáváme evropské peníze, my samozřejmě dáváme i velký balík peněz z Českého národního rozpočtu, ale jestliže máme možnost je doplňovat evropskými penězi, což teď nastává, tak to přece využijeme. Ty evropské peníze navíc musí být třeba Národní plán obnovy, musí být proinvestován v nějakém poměrně krátkém čase. Jinak bychom prostě o ten bonus těch peněz, těch 180 miliard taky mohli přijít. Takže to jsou věci, které, pokud vám to ten expert koalice Spolu, pan Skopeček, poslanec, říká, tak se omlouvám, ale je to, mluví z neznalosti věci. Ty evropské peníze, opozice o tom mluví, Evropská unie, komise o tom mluví, jsou vazené na střet zájmu nebo nestřet zájmu ministerského předsedy, vašeho šéfa. Je podle vás Andrej Babiš ve střetu zájmu nebo není? Je to právní problém. Takhle, já bych ještě odpověděla. To není vázané. Já jsem včera obhájila Národní plán obnovy na Ecofinu, což je Rada ministrů financí, kde velmi to bylo korektní, naprosto nekonfliktní. Ten náš Národní plán obnovy byl přijat vstřícně z pohledu prostě toho, jak jsme si ho naplánovali. A to není o střetu zájmu, prosím vás, ministerského předsedy. To je obecně. Promiňte, já jsem říkal, že všichni o tom mluví jako o střetu zájmu, ano, proto se vás na to ptám. Tam je podmínka, já vám říkám, co tam je napsané, tam je podmínka obecně střetu zájmu. My musíme nastavit kontrolní mechanismy tak, že prostě musíme eliminovat, musíme metodiku nastavit, to je jedna z podmínek toho Národního plánu obnovy a my jsme se k tomu zavázali, že ta metodika bude nastavena do konce roku a do poloviny roku 2022 musíme nastavit k tomu i IT prostě systémy, tak aby se to automatizovaně registry plnili a bylo to prostě ověřitelné. To my jsme se k tomu zavázali, uděláme to, ale to je obecně. Je to obecně nastavit vůči střetu zájmu a pro nás, my s tím nemáme žádný problém. My už teď dostaneme do konce září zálohu, těch 13%, 23,3 miliardy a pak vlastně to nastavíme a ty peníze vždycky dvakrát do roka nám budou přicházet. Takže to je něco, co je naprosto technické. My jsme si to vydiskutovali jak s komisí, tak i na té technické úrovni s dalšími členskými státy a nemáme problém tuto podmínku splnit. Tam jsou samozřejmě další x jiných podmínek, o kterých se nemluví, že se vytáhla samozřejmě jenom tady tato jedna a točí se na tom potenciálním střetu zájmu, ale já jako právník, absolvent Masarykovy univerzity právnické fakulty v Brně, vám říkám, že to je právní problém a musí ho rozsoudit jedině soud, buď český nebo evropský. Volební interview Rádia Z a webu info.cz. Hostem volebního interview Rádia Z a webu info.cz je kandidátka a lídrině Hnutí ANO 2011, úřadující ministryně financí a vicepremiérka Alena Schillerová. Martin, začal se střetem zájmu, já u něj ještě zůstanu. Vznikl nový institut evropský, který se zabývá přesně problémy, případnými podvody při získávání a proplácení unijních dotací. Čeští státní zástupci případ Andreje Babiše předali do Bruselu. Nemáte trošku strach o to, že teď je to mimo naší moc, tahle věc, a mohla by do budoucna ohrozit čerpání těch evropských peněz? Vůbec ne. Vůbec ne. Já jako právník a jako člověk pohybující se celý život ve veřejné sféře. Nikdy jsem nepřekročila žádný zákon, vždycky jsem postupovala podle zákona v souladu, jiná cesta pro mě není. A já i všechny různé potenciální problémy, které se diskutují a hlavně medializují, tak říkám, mám důvěru k orgánu činným trestním řízení, nech ti po to posoudí, mám důvěru k českým soudům, k evropským soudům, nebo třeba k tomuto institutu, který vznikl, který zatím začíná fungovat, nevíme přesně, co od něho čekat. Prostě nechť to posuzuje ten, kdo je k tomu kompetentní. To je v pořádku. Naopak já to jako právník vítám. Blížíme se do voleb. Co se stane, když ty pravidla do konce roku nenastavíte? Nová pravidla. My je nastavíme. Není žádný plán B, my je nastavíme. My jsme se k tomu zavázali a my je nastavíme. Pojďme přehodit téma. Hodně se mluví nejenom o zadlužování státu, to jste vysvětlila, ale o zvyšování cen. To je obrovské téma. Inflace je do značné míry spojená i s tím takzvaným Green Dealem, který samozřejmě dělá určité změny v energetice. A ty ceny rostou v Německu, rostou u nás. Samozřejmě přeci jenom jsme ve vleku některých těch větších zemí a těch evropských politik. Myslíte si, že to je věc, které se dá reálně zabránit? Vy jste přidali důchodcům, chcete jim přidat znovu, ale ve výsledku se může stát, že růst cen v tom spotřebním koši bude mnohem rychlejší než ty peníze, které jim přidáte.
Inflace je teď velké téma, ale pojďme se na to podívat skutečně dopodrobna. Letos ministerstvo financí ve své makroekonomické predikci, a plus minus se nelišíme od jiných pracovišť renomovaných, odhaduje průměrnou inflaci na 3,2%. Příští rok predikujeme zrychlení asi 3,5% v průměru. My to ještě děláme po měsících, ale v průměru. Ono samozřejmě, teď se to velmi diskutuje, diskutuje se, že to je velký růst, ale podívejme se zpátky. My jsme celou dobu konjunktury, to znamená před pandemií, než vypukla tato krize, tak jsme měli inflaci, která byla pod 2%. My jsme, když jsme se přiblížili 2%, tak z toho byl pomalu prostě nějaká národní tragédie, ale my jsme se pohybovali 1,7, 1,8, 1,6. Prostě bylo to pod inflačním cílem České národní banky a přitom nám extrémně rostly mzdy. To znamená, bylo to na úkor zisku těch jednotlivých firem. A teď se nacházíme v nějaké takové velice složité době, ale podívejme se na strukturu té inflace. Když se podíváte, kde se ten růst cen nejvíc projevil, stoupla nám extrémně ropa. Ropa se projeví v dopravě, dopravu máte ve všech segmentech ekonomiky. Teď už dosáhla svého vrcholu a spíš to klesá. Dotkla se stavebního materiálu, extrémně železo, různé ty komponenty. Všichni, teď zase jedu z té konference, taky si stěžovali. Všichni, kdo staví, tak jim extrémně vyrostly ceny. Stěžují si, že jim nestačí hypotéka, že jim nestačí dotace, že jim nestačí úvěr. A zase jsou to věci, které jsou většinou dovozové. To znamená, projevilo se ta doprava, projevilo se třeba velice stouply ceny v těch různých v docích, ty přepravní, prostě těch pronájmů různých lodí a těch skladišních prostor, to všechno velmi stouplo. Ale podíváte-li se na potraviny, tak ty nějak extrémně prostě nevzrostly. Vzrostl nám tabák. Ale s tím jsme počítali, že se zvedli spotřební daně. To jsme rádi. Vzrostla nám cena tvrdého alkoholu. To jsme také rádi. To jsme sledovali. Jo? Ale já chci tím říct, že toto samozřejmě vystřelilo. Teď zrostly nám velmi ceny. Já to prostě skutečně sleduju do detailu. Experti mi to chystají podklady. Zrostly nám ceny u všech oblastí cestovního ruchu. To je taky jasný. Víte si, otevřela se ekonomika. Oni jsou ty segmenty vyhladovělé, byly zavřené, takže samozřejmě ty ceny vystřelily. Já to zkrátím. Bude to bohužel ještě trvat nějakou dobu, bude to trvat, tak my počítáme, odhadujeme ještě celou příští polovinu příštího roku a od té druhé poloviny to začne zase pomalu klesat. Ta cenová začíná. Samozřejmě slyším různé na to názory, některé velmi hloupé. Já jenom vás v tomhle přeruším. Ano. Mně jde o ceny zejména, protože ten spotřební koš je poměrně problematický z hlediska toho, jak se ten hlavně zastaralý. Počítá, je zastaralý. Řadu ano, desítek let v podstatě. Nicméně ceny elektřiny, plynu, energii obecně, což je asi to, co lidi zajímá. Prostě důchodcovi, když přidáte, dejme tomu 3000 korun ročně, tak to nebude stačit. Tak pozor, když už jste otevřel seniory, tak jim se projeví ta inflace v takzvané valorizaci důchodu. To znamená, v té valorizaci se to promítá, jim se ten spotřební koš počítá jinak, než se počítá zbytku na populace, protože oni samozřejmě mají jinou strukturu nákladů. Oni mají víc výdají za léky a nevydají tolik za benzín. Jo, čili tam se to počítá trošku jinak, ale jsou vlastně sama, že je 30 let starý. Aby si nemuseli oblíkat svetr nakonec. No, takže ta valorizace to se promítne. V tom, proto my jsme jim třeba loni dávali ten jednorázový příspěvek, to mělo ekonomické důvody, protože ty dva valorizační koše, vždycky to bylo tak, že ten valorizační koš obecný byl vždy vyšší než ten seniorský a najednou loni se to otočilo. Tak proto tam se dal ten jednorázový příspěvek, to nebyl žádný dáreček, jak nás napadali, ale to bylo skutečně mělo ekonomické důvody a opodstatnění. Takže jim se to projeví v té valorizaci důchodu, která na rok 2022 je 497 korun. 497, ano. Ale my každý rok, nejenom před volbami, jak nám je podsouváno, každý rok této vlády jsme přidávali ještě na tu valorizaci a teď tam dáváme 300. Takže to se v tom samozřejmě promítlo. A z hlediska struktury, samozřejmě seniori mají tady ještě další výhody, třeba i těm lékům, ale vy jste otevřel tu energii, to bych se ještě, abych to vám z toho neutekla, že jsem to vzala obecně. Jenom pardon, poprosím vás stručně, protože určitě, už jdu zpátky. Prostě proto my se snažíme
snažíme. My samozřejmě jsme museli téměř 44,5% z toho národního plánu obnovy dát právě na různé zelené projekty, ale samozřejmě také na dopravní infrastrukturu. Zkrátím to, ale my nejsme žádní fanatici. My samozřejmě chceme, jak si se tady těm přizpůsobit těm požadavkům Evropské unie, to byla taky jeden z jejich požadavků, že budeme upřednostňovat tyto zelené projekty, ale ne tak, že prostě takhle zlikvidujeme tady automobilový průmysl, který z 30% prostě nám tady táhne ekonomiku a vlastně má podíl na HDP, takže my se chceme chovat rozumně a děláme třeba, můj kolega Karel Havlíček prosazuje, doufejme, že se nám to podaří dovolit, teď se to vrací ze Senátu, zákony, které právě mají dopad, aby se nezvedly ceny energie v této zemi a zavedli jsme celou řadu opatření, snížili jsme DPH. Já jsem zavedla na ministerstvo financí opatření, že když prostě dojde k nějakým porušením v těch cenových regulovaných předpisech, tak se to promítne do snížení ceny a tak dále. Snažíme se to prostě regulovat tímto způsobem. Tam, kde můžeme. Volební interview Rádia Z a webu info.cz. Hostem volebního interview Rádia Z je vicepremiérka a lídrně hnutí ANO 2001 do podzimních voleb Alena Schillerová. Paní ministrně, tohle bude hrozně důležité téma. Koho vy vidíte jako partnera potenciálního, pokud o koaliční vládu? To je... Pardon, ze strany ANO a taky novináři o tom hodně mluví a nejrůznější komentátoři mluví o potenciální koalici ANO a ODS. Ze strany pana předsedy Fialy zatím ta odpověď není úplně vstřícná, říká se ANO, to nebudeme dělat nikdy. Jak vidíte možnosti po volbách? Vůbec nebudu to predikovat, protože já ani nevím, kdo se dostane do parlamentu. Že když vidíte, že ty predikce se liší, každý týden jednou jsou tam ti, po druhé jsou tam oni, teď myslím si získat těch menších stran. Vůbec to nemá smysl řešit. Ona i ta retorika, já teda, to jsou moje první volby, ale už nejsem žádná juniorka, takže vždycky jsem se účastnila voleb celý svůj život a sledovala jsem politiku. I jako řadový občan, ona ta retorika se vždycky mění po volbách, úplně jinak vypadá před volbami, jinak po volbách, takže počkejme, kdo se do toho parlamentu dostane. A dokážete si představit vládu třeba z SPD? To si úplně nedokážu, to řeknu otevřeně, protože to je strana, která se profiluje protievropsky naprosto jednoznačně, chce referendum o vystoupení z Evropské unie. To je pro vás mimo diskusi? Mimo diskusi, naprosto. Naprosto, teď my budeme od července 2022 předsedat Evropské unii a povedeme tady nějakou debatu o vystoupení. Pardon, tak to Británie taky předsedal Evropské unii a dneska není členem Evropské unie. Já jsem naprosto trošku otevřeně. Já nejsem žádný eurohujer, to říkám otevřeně a říkám, že Evropská unie by se měla reformovat, protože tam dneska vedle sebe máte Řecko a Německo a je tam celá řada věcí, které teď třeba i eurozóna, teď myslím konkrétně eurozónu, měla by se reformovat, měla by trošku být akčnější. To určitě ano, teď my jsme celou řadu věcí i kritizovali, ale nejsem ani euroskeptik. Teď je naše čistá bilance, to znamená, o kolik jsme dostali víc, než jsme zaplatili, se blíží bilionu. Jsme čistí příjemci. Pořád jsme čistí příjemci, tak si to uvědomme. Když se bavíme o tom, že diskuse o členství v Evropské unii pro vás není téma, ne, pokud jde o Severoatlantickou alianci? No taky ne. Tady to je zase záruka bezpečnosti. My prostě musíme být součástí NATO a musíme plnit si svoje závazky v rámci možností, které máme. Takže to jsou věci, které jsou úplně pro hnutí, a nejenom pro mě, jako pro Alenu Schillerovou, ale i pro hnutí ANO mimo diskuzi. Děkuju. Takové bylo druhé předvolební interview Rádia Z a webu info.cz, tentokrát s ministryní financí a lídryní hnutí ANO Alenou Schillerovou. Na mikrofonu se s vámi loučí Michal Půr a Martin Kovář a můžete se těšit na další hosty. Tím dalším hostem bude šéf KDU-ČSL Marian Jurečka. Hezký den. Děkuji za pozvání. Děkuji. Volební interview Rádia Z a webu info.cz.